Pokyn startéra vyapropatoval druhý dostřih dnešního odpoledne cenu fotbalového klubu Panther Kolesar, rovinový dostřih čtvrté kategorie na 1800 metrů a bylo startováno. Nejlépe startovala Verze, za ní Kerry, následuje potom Dirka, Jamila a je tam i Mrs. Fergie. Koni nám poprvé točí v tomto dostihu do prostoru cílové roviny, čeho dostihuje Verze a Kerry, to je vedoucí dvojice. Dále potom Mrs. Fergie, Dirka Změšku, Martin zhruba ve čtvrté stopě. Dále je tam Jamila Ragenza, Zary a Golden Spinner, následuje Jamaika a pole zavírá Vitomína. Takže oni mají před sebou zhruba 1300 metrů a v čerosti je v tuto chvíli Kerry, Dirka na druhém místě, dále potom Jamila a Martin. Lepší si Ragenza, zhruba na čtvrté místo, dále potom Mrs. Fergie, Zarif a propadla se Verze, Golden Winner s nepatrnou ztrátou zhruba 3 délek, potom dvojice Jamaika a Vitomína. Včera dostihl s násobkem zhruba 3-4 délek dvojice Kerry a Dirka, dále potom Jamila a Zarif, který je v tuto chvíli na čtvrté pozici a dotahuje se na třetí místo. Golden Winner si rovněž lepší pozici. Vitomína má pěkný závěr, je zhruba ve středu pole z poslední pozice. Na poslední pozici se propadl Martin, takže ten asi do bojů o vítězství nezasáhne a včera dostihl Dirka, ale Vitomína má pěkný závěr a dotahuje se na vedoucí pozici a ujímá se vedení, který máme v oblouku před svou rovinou a pomalu nám točí do prostoru cílové roviny. Dirka na bariéře, Vitomína zhruba ve třetí stopě, úplně z nížku Kerry, dále potom Golden Winner a Vitomína si zvětšuje svůj náskok a nezdává se Kerry. Tak kdo to bude, Vitomína nebo Kerry, to ještě s tím, Golden Winner má všechny závěr, dále Dirka a Jamila, Vitomína si běží pro vítězství, Vitomína probíhá jako první, Kerry na druhém místě, třetí, Dirka na čtvrté pozici, Golden Winner, dále potom Jamila, Ragenza, Verze, Jamaika, Mrs. Fergie, Zarif a Martin. Takže druhým dostihem odpoledne byla cena fotbalového klubu Panther Kolesa, no a zástupci fotbalového klubu Panther Kolesa přichází gratulovat vítězovi tohoto rovinového dostihu čtvrté kategorie na 1800 metrů. A vítězem se stal kůň číslo 4 Vitomína, 3 je ta Hnětka, z dostihuje stáje Hřebčín Křenek, svěřenkyně doktora Jiřího Jandy, sedle byl amatér Martin Laube. Srdečně blahopřejeme. Potlesk pro vítěze. Prostáj Hřebčín Křenek, trenéra Jiřího Jandu, vítězného amatéra Martina Laube. A samozřejmě pro tříletou Hnětku Vitomínu. Dávám pokyn startérovi, aby odstartoval třetí dostih dnešní odpoledne cenu firmy Label Kutná Hora. A třetí dostih byl odstartován, nejlépe odstartoval Maranel, který se ujímá vedení. Za ním potom následuje Masajka, poměrně rychle jde dopředu i Kábul. Kábul v tuto chvíli ve vedení, dále potom Maranello a Daigiri, Masajka, Luboš a Vladan. Následuje Orfan a Loar, dále Alfredo a pole uzavírá Laty a Shyboy. Čele dostuje Kábul, dále je to Masajka s Tomášem Rajem. Kábul, Masajka, ale Vladan si v tuto chvíli lepší pozici a posouvá se na druhé místo, Masajka tedy třetí. Následuje potom Daigiri, Maranello, poměrně rychlý dostih na 1200 metrů. U dvouletých koní následuje Loar, dále potom následuje Orfan, koně točí do prostoru cílové roviny. V čele dostihu je na bariéře. Je to Kábul, ale dopředu jde Vladan a Masajka třetí. Vladan v čele dostihu, Masajka při bariéře, ještě utočí Kábul, dále Maranello a Daigiri. Tak kdo to bude? Bude to Vladan, udrží to do cíle. Udrží vedení do cíle Vladan. Vladan první, na druhém místě je potom Kábul, následuje Masajka, Maranello a Daigiri, ale potom Loar, Orfan, Luboš
Alfredo Cup přichází s čestnými cenami. Vítězem rovinového dosti čtvrté kategorie na 1200 metrů, tedy vítězem ceny firmy Label Kutná Hora pro dvouleté nestartovavší koně, se stal kůň číslo 6 Vladan, dvouletý ryzák ze stáje Gergels Farm, v tréninku inženýra Václava Chaloupky, sedle žokej Jiří Chaloupka. Srdečně blahopřejeme, potlesk patří vítězi. No a při pohledu na vítěze já doplním oficiální výrok do své komise. Zvítězil kůň číslo 6 Vladan, druhý kůň číslo 1 Kabul, třetí kůň číslo 10 Masajka, čtvrtý kůň číslo 5 Maranello a pátý kůň číslo 2 Daigiri. Dále proběhly koně v pořadí 7, 9, 3, 8, 4, 12, 11. Výrok rozhodčího Boypool.